Dobrý večer, přátelé. Já se vám hlásím z nepříliš známého prostředí, tedy co se týká komiksových novin, ale po včerejším fiasku, kdy na natáčení nedošel nikdo z pěti ohlášených soudruhů mých, včetně Nasti a Kuby a každého ostatního, kteří se vymlouvali na to, že třeba jsou v Americe a podobně, tak nakonec nedošel ani ten bedňák, takže jsem tady na to zůstal sám. Tak každopádně, vítám vás u nových 77. komiksových novin. Mám pro vás připraveny tři hořké, krásné, sladké a milostné novinky ze zahraničí. Pojďme se na ně rovnou podívat. První novinkou je, že DC začal zbrojit proti Dickům. Nechvalně proslulý Dick Bruce Wayna, který dostane v rámci nového vydání komiksu Batman Damned takzvanou tmokastraci, to znamená, že toho Dicka akorát stmaví, takže nebude vidět, tak se dočkal podobné kastrace i další člen Bat Family. Ano, další, kdo přijde o Dicka, bude Nightwing. Nebude se mu říkat Dick, ale Rick. A my jen očekáváme, koho tahle kastrace posedne jako dalšího. V Americe se ruší komiksové série ve velkém, přátelé. Možná si uvědomili, že DC Comics začal z New Age of DC Heroes. Jednalo se o série, které vycházely z nechválně proslulého eventu Metal Scotta Snydera. No a první z nich bude už po 8 čísle zrušena. Nikdo to nečekal, ale to série Unexpected. Další série, která u DC bude zrušena, bude 50. číslem série Suicide Squad. A tím myslím Squad jako tým, ne Squad jako... No a zatímco DC ruší klasické série, protože se neprodávají, nebo už nějakým způsobem nesplňují očekávání, tak Marvel má svůj Banhammer tak trošku morální. Chelsea Kane zrušuje série, protože je feminaci, a Chuck Wendig bude mít zrušenou sérii Darth Vader Shadow of Vader proto, že je zlý a sprostý a negativní na Twitteru. Zmrt. A čeká nás třetí a nejlepší novinka za poslední uplynulý týden. Podíváme se z těch velkých, komerčních a ošklivých vydavatelství na něco malého, nekomerčního, skoro až nezávislého. Podíváme se totiž do vydavatelství Albatros. Toto vydavatelství patří známému Eriku Paulovi, který zde vydával svoji sérii Hillbilly. Ta se odehrávala ve světě Goona. Byla nadměrně úspěšná, prodávala si více než 6000 kusů měsíčně, což je srovnatelné třeba s takovým velkým brandem, jako je My Little Pony, a proto se rozhodl, že začátkem příštího roku, tedy začátkem roku 2019, se vrátí veleznámý, úžasný a skvělý hrdina Goon. Mě osobně a nepřítomné členy komiksových novin tato zpráva velmi těší a všichni doufáme, že Václav Dort už haví drát a volá do Albatrosu. A máme tady čtenářský deník. Tentokrát tu sedím sám, tudíž obě dvě knížky budu uvádět já. Kdo sledujete naši webovou stránku komiksových novin, tak víte, že my tam máme takovéto přečetli jsme ze stránky Goodreads. Takže pokud to sledujete, tak tyhle ty moje názory už znát budete. Prvním komiksem je totiž další francouzský zásah do erotického komiksu, opět vydavatelství Krev, tentokrát Svůdné schůzky. Jedná se o sborníky, de facto dva sborníky v jedné knize, které jsou z komiksů dlouhých 2 až 8 stránek a témata jsou spodní prádlo a cestování. Naprostá většina jsou hloupé, špatně nakreslené a špatně podané pornohříčky, ale i sem tam se najde nějaký klenot, jako je například povídka, která pojednává o třech italských starcích, takový čuňasové to jsou, kteří sledují spodní prádlo na šňůrách a čeká je velice krásné překvapení. Každopádně i přes obrovská jména, mezi která například patří i Enki Bilal, tak tato knížka trpí klasickým, ale opravdu klasickým neduhem povídek, nebo sbírek povídek, a to, že nevalná kvalita některých není vyvážená kvalitou jiných a tudíž velmi propůlněné, za mě 2 z 5, tedy. Druhé dílo je opět od krve, tak se nám to nějak sešlo. Je to dlouho propíraný, dlouho očekávaný Můj temný princ, tedy My Dark Prince Charming bla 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 bla, neboli Batman.
První, co mě u tohohle komiksu napadlo, bylo duo Azarello a Bermejo. Ale zatímco u dua Azarello Bermejo celkem jednoduchý příběh, který hraje do noty právě Bermejově úžasné malbě, tak stačí na to, aby prostě ten komik dostal 5 hvězdiček, tak tady to nestačí. Prostoučký a hloupoučký příběh bohužel Marině svojí ne úplně ošklivou kresbou dotáhne tak maximálně na 3 hvězdičky. Bohužel, už to tady bylo 100krát, opět se tady snažíme přepisovat historii, takže to smrdí Snyderem a za mě to prostě lepší nebude. No, a je tady cover týdne. Ale sedím tady sám, tak já si teďka namátkou tady projdu nějaký komiksy, který vyjdou. A dáme tam například, tady je nějaký pěkný cover, takže prvním coverem je Predator Hunters 2, číslo 3. A druhým coverem je Action Comics Volume 2, číslo 1004. No, obě jsou to celkem hovna, ale vzhledem tomu, že jsem tady sám, tak to nikomu nevadí. Vy pro něco hlasovat musíte, jestli chcete vyhrát soutěži. Ha, hodně štěstí. No, a to bylo všechno. Vzhledem k tomu, že tady sedím sám, nemám se s kým zapovídat, nemá mi kdo říct svůj názor v českých luzích a hájí se nic neděje, tak mi nezbývá, než se s vámi rozloučit. Popřát vám krásný zbytek týdne a snad už v hojnějším počtu zase za týden naviděnou, přátelé. Naviděnou. Are you listening? Damn. Yeah.